Pojď. Let's go to Aba, Aba. Ne, znovu ten level. Tak ten level úplně nezačal nejlíp, ale třeba se to zlepší. Mám tu pro vás další dva týmový peky. Každý by něco padlo. Let's go to Aba. Juž, Maria. Tak tenhle ten pack opening začal fakt bídně. Kéž by se to tady zlepšilo, uvidíme. Pojď, pojď, pojď. Než už to není možný, třikrát už mi padl tenhle bolest, třikrát. Takže mám tady další pack, tentokrát je to tam padne jeden hráč z Bayernu. Tady už šance na úspěch je. Ale padne nám Wagner, ha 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 ha. Díky jej, zatím tenhle pack opening je neskutečně skvělý. Takže máme tady pro dnešek poslední pack. Jestli mi padne už po čtvrtý ten Angličan, tak už se asi zabiju, nebo já nevím. Hej, to není možný. Pět packů a čtyřikrát jeden debil. Ukažte mi ty jeho statistiky, debil. 40 pace, ty vole, lidi se zahrabat, ty pomaly debilku, tvé 41 sprint speed, ty vole. Ty ani nechoď na hřiště, tam ani nedoběhneš. To není možný, jej. Kdybyste mi dali aspoň kultráče. Ale vy mi dáte čtyřikrát toho stejného, jděte do háje. 40 pace, vole, tak to jde do háje. 64 agility, tak taky dobrý kámo, jsi úplně kopyto. Z prvních šesti peků pětkrát ten Angličan, jestli nám padne znova, tak už fakt nevím, to není jinak možný. Ty vole, ne, ne, nám prostě nepadne gold hráč. Balíček je tady. Jestli padne zase ten Angličan, tak už fakt nevím, prosím, je něco jiného. Ty vole, my už jdeme dokonce na gold hráče. Je sobota a my už máme dokonce jednoho gold hráče z týmu hodovíku. To je neskutečný. Další balíček je tady. Opět já fakt nic nečekám, protože tady v tom pack openingu mi ještě nepadl ani 75 plus hráč. A už se posouváme nahoru. Je tu Vilenia z Feyenoordu. Tak super. Mám tady další dva týmu hodových packy, tak pojď. Už by to chtělo něco fakt. Už by to fakt něco chtělo. Ne, ne, ne. Nic, nic, nic. Tak je ještě jedna šance, prosím. Pojď, pojď, pojď. To vypadá nadějně. Ne, dvakrát stejný. Ale dobrý, dobrý, tohle to už není špatný. Když se podíváme, tak 45 pace. Tak je to nic stát nebude, ale alespoň dvakrát jako nějaký solidní hráč. Takže další balíček je tady, pojď. Něco dobrýho. Ne, tebe už nechce ani vidět, ty debílku. Takže další balíček je tady. Uvidíme, co padne. Ne, zase nic. Další pack je tady, uvidíme, co padne. Tak je to freezy pack. A tady nám padnou čtyři hráči, tak pojď. Hunt? Ne, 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 ne. Tak to byl hodně dobrý pack. Takže jako další pack je tady pack, kde nám padne jeden hráč z Nápole, tak pojď. Let's go. Hamšík. Nebo Mertens. Nebo Cíně. Nebo Kalechon. Ale Milik není špatný. Aspoň, že to je 78. Ladies and gentlemen, jsou tady dva packy, které rozhodnou. Jestli tento pack opening bude úplně neskutečně špatný, anebo aspoň trochu dobrý, tak pojď. Nejprve tady za 60 pointů, tam nic nečekám. No, to se dalo čekat, ale tady. Tady jest nic nepadne, prosím jej, jděte mi něco dobrýho. Prosím. Prosím. Pojď, let's go. Ne! Ale je to v prdeli, nevadí. Ach jo, takže ten pack opening dopadl hodně špatně. Nic dobrýho. Jo, to jde, to jde. To docela ještě jde. Dumbi uberu. To není špatné.